Skutcích apoštolů v prvním čtení slyšíme o Pavlovi, který znovu pokřtí některé učedníky ve jménu Ježíše Krista, na ně se stoupí Duch svatý a oni mluví v jazycích a prorokují o Boží lásce. V evangeliu, kdy Ježíš mluví se svými učedníky, jim říká: mě necháte samotného, a přesto však nejsem sám, neboť Otec je se mnou. Naznačuje nám, že v něm, v Bohu Otci i v Duchu svatém, jako v prvním čtení, máme kdykoliv velikou oporu a jistotu, že s námi vždy bude. Určitě nejen tak zaznívá na začátku Písma svatého Boží hlas a říká nám: není dobré, že je člověk sám. Pocit osamělosti je špatný a může člověka zavést až k zoufalým, třeba až k o pomoc volajícím činům. Proto kdykoliv, když budete sami, nebo se budete cítit sami, věřte, že je tu On a je nám na blízku vždy. V dobrém i ve zlém je naším nejvěrnějším společníkem a přítelem a kvůli nám přemohl svět. Slovo na dnešní den je: věř, že nikdy nejsi sám. Nemusí to být slovo jen na dnešní den, ale i kdykoliv do celého tvého života.